Století Dobrušky v plánech, projektech a vizích. To je název výstavy, kterou můžete celé září navštívit v malém sále Kina 70. Tak smyslem této výstavy je přiblížit lidem vlastně Dobrušku tak, jak se vyvíjela v průběhu 100 let, když ta výstava zasahuje vlastně i do předminulého století, a ukázat vlastně představy našich předků. A tak jsou tady třeba unikátní plány toho, jak mohla vypadat historická radnice, jak si architekti těsně po revoluci představovali Opočenskou ulici, nebo jak vypadá 30 let starý návrh na modernizaci Kostelní ulice. Zajímavé je, že se příliš neliší od studie, kterou město představilo v letošním roce. Už naši předkové přemýšleli o sklidnění dopravy v této části, dokonce šli až tak daleko, že navrhovali dopravu úplně vymístit z toho, ale zase Dobruška měla vnitřní obchvat. Samozřejmě by to znamenalo bourání spousty domů, na Podobí by nezůstal jediný dům, vzniklo by tam velké parkoviště a tak dále. Nikdy nerealizovaný zůstal tenhle model obřího kulturního centra. Typická architektura z doby normalizace měla vyrůst vedle kostela a naproti základní umělecké škole. Současná situace by vedla k tomu, že ten obrovský objekt by byl nevyužitý, vybydlený a problematický. Pravděpodobně je dobře, že se tato vize nerealizovala. Dnešní sídliště Hečmanda se původně jmenovalo Rudé armády. Komunisti počítali, že taková sídliště tady vyrostou další dvě. Panelové domy měly končit až u základní školy Františka Kupky. Kdyby se všechno realizovalo? No tak já si to nedokážu představit, protože je zde hodně projektů přitažených za vlasy. A tak se nechte na tuhle výstavu pozvat. Je to milá exkurze do minulosti a vlastně i budoucnosti, protože tady uvidíte i současné projekty, které by se měly realizovat v následujících letech.